Chtěl mě vytlačit za prdel, no. A jste v pohodě, jo? Dobrý. A všechno v pohodě, Markétko? Dobrý, paráda. Tak jo. Tak zatím, jo? Já se pak ještě ozvu. Čau, čau. Já vím, já vás taky. Čau, čau. Nepak se zašprcla. Cože? Jde se zašprcla. Na tom těžkým. Říká, že je tam těžký krok. Že to nebylo takový úplně ideál. Co? Že to nebylo ideál. Koukám, jak máš otlačenou helmu, ty vole. Má tam stopy, viď? No, jak si tlačil do zadku, ale. Máš do rychle od mě, prej. A jestli dáte pauzu chvíli.